5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 30, 31, 34 byl rekord. No? Pojď to uvnitř, co? Ještě pojď, zkus to. Ještě? Skákej. Pojď, no zkus to. Nezapomeň ruce za sebou a rychle. Hop. No, teď to bylo horší než předtím. Pojď. Teď, pojď. Pojď, pojď, pojď. Makej, jedu. Makám. Jo, jedem, pojď. Připravit, pozor, teď.